No a tady je třetí druh, který lze za určitých podmínek u nás pěstovat venku. Je to zase kříženec, jmenuje se Lavandula Chaitore. Je to je nápadný hlavně tím, že ty listy jsou výrazně takové stříbrné a i ty kalichy mají takovou nastříbřetě fialovou barvu a ty kvítky jsou tmavěji fialové. Je to opět tedy kříženec a podílel se na něm druh levandule lékařské, kterou jsme viděli, a potom levandule belnita nebo chlupatá levandula lanáta. Ta samotná u nás moc zdorná není, ale ten kříženec se na teplejších oblastech, to znamená kolem Prahy, Polabí, na Jižní Moravě, dá pěstovat docela dobře, ale je zase o stupínek háklivější než ta předchozí levandula intermedia. Vyhovuje jí půdy záhřebné, propustné a velmi hodný je vlastně štěrkový mulč, který zajistí propustnost pro srážky a omezí třeba výpar. A vlastně dá se v podstatě potom pěstovat stejně jako další druhy, takřka bez závlah, protože ta plocha mulčována štěrkem.